Dobrý den, jmenuji se Petr Šoupal a jsem realitní makléř kanceláře Remax Alpha. Dnes jsme v Letňanech, v klidné Bohumínské ulici, kde mám pro vás připravený byt 1+1 se sklepem a s parkovacím stáním přímo před domem. Pojďme si ten byt společně prohlédnout. Parkování před domem, školy a školky v okolí, obchody, sportoviště, to všechno vám nabízí tenhle ten krásný byt. Zavolejte mi a domluvte si prohlídku. Těším se na vás.